Takže kam se mám dívat teda? Do kamery? Já jsem zvyklý dívat se přes sebe. Po směru jízdy. Můžeme už prosím vás začít? Dneska si fakt každý dělá, co chce. Cyklisti jezdí po chodnicích. Já jsem zvyklý jezdit přesně. Jmenuji se Egon a jsem privátní soukromý řidič v Praze. Jezdím výhradně pro luxusní klientelu. Nic nevidím, nic neslyším, na nic se neptám. Kdo platí, toho svezu. Koleje. Jak to myslíte? Tak, no, je to pravda, no. Existuje taková dohoda s městem i policajtama, takže můžu jezdit po kolejích, no. Nečekám na semaforech, žádný zácpy. Prosím vám, se to tam nedávejte, jo. Hele, jdeme s dobou. To už nejsou žádný vydechlý dýzly jako v devadesátkách, jo. Všichni chtějí nulový emise, no tak mám elektromobil. Ten typek, jak se jmenuje, Musk, ten dobře ví, co dělá. To už by musel být zásah vyšší moci, abych se já někam nedostal včas. Můj vůz, tak ten vám můžu ukázat. To není nic tajného. A tohle je ta moje kára. Má 450 koní a každý z vás v ní může jezdit. Za 10 korun na den.